Tak krásný den, já vás vítám u dalšího videa. Dnes máme 8.8. Lví bránu. Určitě už jste o tom slyšeli ze všech stran. Osobně to zas nějak moc neprožívám. Ale je fakt, že dnešní den je magický, když záleží na úhlu pohledu, a magický my si můžeme udělat přece každý den. Ale prostě jsem cítila, že vám k tomu mám kouknout do karet. Takže jdeme na to. Začneme šamanským orákulem a hodím tedy takový krátký výkladek. Hledík, uvidíme, co se nám tam ukáže. A už mi tu vyskočila první karta. Ani jsem dořekla větu. Tak, a máme tu krásnou kartu s číslem 11. Mimochodem, 11 je číslo dvojplamenů, jo. Je to karta plná světla s názvem Rada. A tato karta nám říká, že máme naslouchat svými vnitřními smysly. Nápis už je na zdi, a tak pohlédněme do sebe a odhalíme jeho význam. Nečekejme na žádná další znamení. Milujme hluboce, odpouštějme upřímně, odvažujme se velkolepě, skočme a nepožadujme po životě, aby nám zajistil úspěch. Jo, a tohle to je přesně ono, jo, to je prostě nespolíhejme na nějaký vnější okolnosti, nespolíhejme ani na ty datumy, jo, prostě... Ten správný okamžik je právě teď, kdy vy prostě cítíte, že něco máte udělat. Jo, tak to prostě udělejte a nečekejte prostě na potvrzení od někoho jiného. Jo. Nikdo jiný prostě váš život nežije. Jo, jenom vy a vy si ho tvoříte. To je úplně nádhera na začátek. Tak a právě dnes jsme i vedeni k tomu, abychom se k tomu sami k sobě víc dostali. Jo, abychom i celkově jako lidstvo si uvědomili, že to my máme tu moc a přestali ji neustále předávat jiným. Jo, důležitost, kam zaměřujete svou pozornost samozřejmě, jo, kam se zaměřuje pozornost, tam to roste. Tak, jdeme na tarot. Tak, a první královna holí. Energie hodně ohnivá, hodně vášnivá, hodně... Taková vyloženě, že to je prostě femme fatale, jo. Královna holí je femme fatale. Žena, která ví, co chce, jde si za tím a muži jsou z ní úplně paf, jako jo. Žádný chlap na tuhle ženskou prostě nezapomene, jo. Ať už s ní má jakoukoliv interakci. Jo, a je to i ohnivá energie a i lev, jo, je ohnivé znamení. Takže úplně nádherně nám to tady zase takhle s tím koresponduje. Karty nějak nechtějí mluvit. Haha, už. Tak, dvojka holí se mi tu otočila. Stojíte na rozcestí. Nevíte, kterou cestou se dát, kam se teďko vydat, jo? A klidně si dejte si oddech prostě, jo? Nemusíte všechno vyřešit hned.
Tak a máme tu nádhernou šestku pohárů. Jo, takže zase. Šestka pohárů. Vzpomínky na minulost, jsou to i návraty, jo? Jsou to i návraty lidí z minulostí, někoho, na koho prostě s láskou vzpomínáte, jo? Tak se vám může v nejbližších dnech vrátit zpátky do života. Jo, i když vlastně on tam pořád je vlastně, jo, v tom vašem srdci. Jo, to zase mi to tady do těch dvojplamenů. Jo, vy tam jste spolu stále, i když vlastně v té realitě jako spolu nejste, jo, nebo jste bez kontaktu a tak, ale na energetický úrovni jste prostě spojený. Ať se vám to líbí nebo ne, jo. Zase ten úhel pohledu mi tam jde. No a máme tu nový začátky. Eso holí, jo? Zase oheň, pořád tu máme ten oheň. Vášeň, jo? To prostě bude tryskat ještě v tom srpnu. No, nový začátky, to říkám. Jo, eso holí blázen. Ještě dvakrát potvrzený v podstatě, jo. A devítku pentaklů. Splněný přání. Jo, prostě vyloženě mi jde využít té energii té lví brány. Hodně mi tady jde i, já už jsem o tom myslím i mluvila v tom minulém videu, otvírání srdcí mužského kolektivu, jo. Vy tím, že jste spolu spojení, tak mu můžete i pomoci meditací. No, jo, to říkám. Jo, ten mužský kolektiv půjde víc do těch svých emocí, jo, do toho krále poháru, z takového toho příšně logického, běžného vlastně myšlení mužského, tak půjdou muži víc do těch svých emocí, jo. Tak a máme tu spravedlnost. Jo, budou se věci dostávat do té spravedlnosti. Bude se to vyvažovat. No, je to úplně nádherný tady. Yin a Yang. Mužská, ženská polarita. Světlo, tma. Jo. Prostě vše to půjde do té harmonie. Tak a na spodku mám hvězdu. Jo, ochranná karta, naděje. Zase plameňák, jo. Zase ty dvojplameny. Zajímavý, že mi to jde do těch dvojplamenů teď. Tak jo. Tak, kouknu se ještě tady na jedno orákulu. Tak.
ho dlouho nevyndavala, ale orakulum vidí, chce teďko vyloženě promluvit. Tak a máme tu kartu číslo 20. A zase tam máme tu červenou barvu, jo, ten oheň spojenou s tím lvem. Tak. A tady u té karty jde o podobnou myšlenku, jakou se prezentuje na kartách víra ve svých tarotových souborech. Šňůra náboženských symbolů představuje vlastně ty naše přesvědčení. A ironií tohoto je, že je to tragické. Vzhledem k množství utrpení, které bylo ve jménu různých náboženství způsobeno. Zavázané oči se symbolizují slepou víru, kterou taková náboženství vyvolávají. Pod zlatými symboly se odvíjí Darwinovo evoluční schéma. Je v ironickém protikladu s přesvědčením, která sdílají všechna náboženství. Samo za sebe je však jenom dalším přesvědčením, která vlastně zpochybňuje ty všechna ostatní. Tak, to bylo k této kartě a když se na to podíváte, tak v podstatě nám tato karta říká, že všechno vlastně jsou to jenom různý přesvědčení. Jo, ale to ještě neznamená, že je to pravda. Jo, a zase nás to prostě vede k tomu, aby my jsme primárně věřili sami sobě a ne slepě někomu nebo něčemu jinému. Jo? Tak. Kouknem tady na karty duše. Tak a máme tu jiskru božství. Znovu v sobě zažehuji božskou jiskru a jsem součástí celého vesmíru. Jo? Každý z nás je naprosto úžasnou originální bytostí, která je součástí celého vesmíru. A důležité sjednocení. Jo? Spojuji síly svého těla, mysli a duše. A tím tak pomáhám lidstvu vstoupit do vyšší dimenze. Jo? Síla je právě v té spolupráci, v tom spojení, v tom sjednocení. Síla toho lva, jo? Samozřejmě jsme spojeni s přírodou, se zemí. Bytost živlu země, vděčně přijímám hojnost, kterou mě obdarovává Matka Země. A na spodku mám spojení se světem. Natahuji svou ruku a otevírám své srdce ve snaze spojit se s lidstvem a sjednotit ho. Jo, máme tu všude apel na to sjednocení, na to otevírání našich srdcí. Tak. Na závěr ještě dáme energetickou kartu. Tak a máme tu okamžik duševního spojení. Zase tu máme to spojení. Jo. Když se dvě podobné duše setkají, je to jako malý velký třesk. Pokud tyto dvě duše spojí své síly, dokážou vytvořit nový svět. Přijmej své druhé já jako své zrcadlo a miluj jej se vším všudy. Pouze tak můžete společně růst. Tak jo, tak to bychom měli vhled ke lví bráně. Já věřím, že se máte všichni krásně.
A jsem zde samozřejmě pro vás, pro osobní vhledy. Veškeré informace najdete pod videem. Rychlé vhledy dostanete ještě ten samý den, jinak všechny ostatní do 5 pracovních dní. A na setkání online se samozřejmě musíme domluvit na čase. Nebo ne, nemusíme, protože člověk nemusí v podstatě vůbec nic. Vše je otázkou volby, ale byla bych ráda, pokud bychom se potkali. Tak jo, mějte se krásně.